Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude se strojem 113 a podle názvu jste si asi všimli, že ta bitva bude hodně podobná jako ta bitva s tím EVBčkem, což je pár videí zpátky, a to video se jmenovalo Farming Simulator 2019, ale ta bitva má jenom přídomek s dvojkou. Takže si už asi můžete, případně z náhledňáku už asi vidíte, nebo prostě z nás vidíte asi jako, jaký bude výsledek této bitvy. Ale to znamená, že tady není nějaký prostě nějaký průběh, kterýho bychom si tady měli posadit na prdel. Ale ten výsledek prostě stojí za to. A prostě někdy se povedou takovýhle bitvy, že vlastně pro dobrý výsledek nemusíte dělat absolutně vůbec nic. Je to s Kakubem v chatě na mapě Alpenstadt, bylo to hraný na streamu, kdo ještě nemá follow u mě na Twitchi, tak v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kam doporučuji dát follow, pravidelně streamuju, takže rozhodně se přijďte někde podívat. Je to teda se 113 v chatě, desítkový matchmaking, dvě devítky na každý straně a za chvilku se pustí odpočet a můžeme se na tom vrhnout. Tenhle stroj je můj hodně oblíbený stroj a to hlavně proto, pravděpodobně hlavně proto, že má teda velký DPM, 73 sekund reload, to znamená, že má stejný DPM jako EVB, to znamená s EVB největší DPM na desítkových heavinách, což mi hodně vyhovuje. Je hodně pohyblivý, vidíte, že tady po rovince prostě skoro padá bez problémů. Velká nevýhoda tohle stroje je ovšem jeho celková obratnost, to znamená otáčení je strašně pomalý. Když vám zabijou třeba řidiče a vy už nemáte prostě lékárnu, tak jste jako nahraný. Další plus tohle stroje jsou hity, že třeba EVBčko má 400 alfu na APčkách a 340 na CRkách. Tenhle stroj má 400 alfu na CRkách, ale 370 na hitech, proto ty hity jsou docela hodně slušný. No a tady hnedka začínáme hrát Farming Simulator. Dobré ráno, Mauzi, jak se máme? Takže tady hnedka začínám párat nebojího myšáka, který se teda loadnul do bitvy o minutu díl. Takže tady to je takový jenom prostě střílení krocanů. Nic mě tady neohrožuje, vidíte, že jsem jim hodně agresivně pošnul na bázi, toho Mauze se tady mlátím sám. Teďka teda vytřelím CR-ko, protože tu vanu mu probil úplně v pohodě, tu plen když jako výjížděl, takže jsem mu dal hezky za 500. On mě tady teda jednou probil, ale to bude jediný damage, který mi dá. Takže já jsem tady rozebral Mauze na součástky, tady mu dám ještě ránu a spojenec ho doklepne, což nebylo v zásadě asi nutný, ale nevadí. Tak, na levo boku vidíme estovku za baráčkem, takže já si řeknu, že se pro něj teda pojedu. Tahle mě tady začal střílet baťák, devítkovej, to znamená Rusko, tu máš. Hezky, hezky no scope takhle z otočky, takže příjemný. Tady pětistovečka, já si myslím, že je taky jako nádhera. Protože má maximální roll, byl to vykřičník. A tady prostě farmím tu stovku. Tady jsem udělal velkou chybu, já jsem se neuvědomil, že ty metka budou na té druhé straně a nechal jsem se nastřílet. Tohle ta rána nedala damage do té stovky, což moc nechápu, ale dobře. A opět mě tam potrestala ta pademka s tím STBčkem a tím batem, takže už mám tady jenom 500 hápek. Dostal jsem to prodal, tuhle tu část bitvy. Tadyhle, další rána do toho baťáčka, už mám 4400 damage. A teďka tady budu zkoušet ránu na to STBčko, což zase bude štěstí. Ano, v této bitvě jsem měl štěstí, ale to v těch dobrých bitvách bývá. Nechápu, jak jsem tuhle ránu trefil. Tuhle chvíli mám 4800 damage a Kakub v chatě už říkal, jo, mám první ránu. Tak on měl první ránu, já jsem měl 5k. Tady zase hitem, krásně dopadem, která tam píkla špatně bokem. Kuba tady umřel na tu wafli. Jako samozřejmě to, že umřel s 600, necelými 700 damage, mi pomohlo s tou bitvou, protože mi prostě nevyžíral ten damage. Vidím krosující STBčko, který jede na ty naše tanky tam napravo. Na tu J7154 dávám ránu. A teďko tady jenom čekám na to bata, jestli vyjede. Nechci se úplně nikam hnát, protože mají ještě hodně docela HPček a docela do stanku, já nechci umřít, chci z této bitvy vymlátit co nejvíc. Zahlídl jsem, že bude krosovat pademka na levo, takže tady jsem si na ní počkal.
Už mi teda došly APCRka, protože můj AMO setup na 113 je prostě takovej, že mám 20 hitů a jenom 8 CRek. Tady škoda týhle tý rány, to hečky do toho bata zalítlo do pásu. Kdyby to probilo, tak to samozřejmě štípne víc. Score je teďka vyrovnaný, 3-3, to znamená 4 tanky ještě zbývají. J7 zabila tu nepřátelskou pademku. Jetsara zabila tu wafly, takže už zbývají jenom dva tanky, takže jsme to pěkně otočili. Tadyhle bohužel dělo teda nepodrželo, tady to zaletělo někam pán bohu do oken. A jelikož víme, že někde to VKKčko a celou by tu nesvítilo, tak já jsem se teď hodně bál. Protože já mám už 6200 damage, mám jenom 500 HPček, může mě v pohodě to VKKčko zabít, kdyby se nějak špatně najel. Proto já si tady najedu na ten růžek, tadyhle k tomu baráčku. A budu čekat. Vidím, že tady jede Death Stara, tak ho použiju jako scouta, počkám si, až spotne nějaký tank. No a teďka se tady to VKKčko spotne. A Jakub už na mě řve, je avky, avk, jdi si sfarmit, je úplně plný. Tadyhle je fakt škoda, že jsme měli v týmu tu Death Staru a tu IS-7, protože to VKKčko se hrozně rychle rozpadne. IS-7 mu dala ránu, já dávám druhou. Hvězda prostě mu dala za 900, takže já se tady ani nestínu vyžrat ten kill, protože ta IS-7 ho zabila. Mám 6900 damage, bývá poslední bat. A teď jsem si říkal, ještě aspoň jednu ránu, ať mám těch 7000, ještě aspoň jednu ránu. A tedy RNGs pomohlo, trefil jsem tenhle ten no-scope snapshot, takže bitvu končím na 7300 damage, bata doklepne Death Stara. Takže tohle to byla taková ta bitva, která se někdy za čas povede a máte dobrý výsledek prostě, protože máte farmu. Tohle nebylo vůbec nic jiného než farma. Bylo to M-ko, high caliber spojenec, ocelovka, protože jsem nacinkal nějakých 1600. A jelikož to bylo zrovna v eventu, když byly pětinásobky, tak krásných 11 000 expů. Což je fakt pěkný. 7300. Kakup prostě... Ale má větší spotting než já, takže pomohl týmu taky. Takže vlastně díky tomu, že měl Kakup špatnou bitvu a potkal jsem tam prostě toho Avk Mauze a měl jsem fakt štěstí tuhle tu bitvu na konci dvě rány do toho káčka, tak to boostlo samozřejmě výsledek této bitvy neskutečným způsobem. Efektivita střelby docela slušná na 113, na to, že jsem střílel taky dost na dálku 22, 21, 20. Takže asi v zásadě jako, to není úplně špatný. Co se týče zkušeností, tak krásných 2340 freeček, protože jsem samozřejmě, když byly pětinásobky, tak jsem jel fialový booster, že s fialovým boosterem 2300 freeček. Bylo to pěkné, za ty pětinásobky jsem si našetřil nějakých 147 000 freeček, takže jakmile bude nějaká nová line na desítku, tak ode mě hnedka můžete čekat content na tu desítku, protože co mám dělat s bezmála 1,5 milionu freeček, že jo, když mám všechny desítky. Takže VGčko, gimme more lines. Tak jo. Prostě farma, můžete mi napsat do komentářů, co si o téhle bitvě myslíte a jestli taky máte někdy takovýhle prostě bitvy, kdy fakt prostě se není potřeba se snažit, prostě on klikáte a naskakují vám tam damage. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete ohodnotit lajkem. Ještě jednou připomínám, v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamu, tak nezapomeňte dát follow, můžete tam přijít si se mnou pokecat, vidět mě naživo hrát, bývá to někdy docela i sranda. Takže tak, mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za váš čas, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa se zase uvidíme, nebo u nějakého streamu, záleží jen na vás, kam se na mě přijdete podívat. Tak jo, mějte se a ahoj.